Tak ale čak nic, jako nedali, jo, tak víš. Na to jsem zvyklý, jo. Počkej. Jsi se zeptal, no, jdi tam. Nejdůležitější bude natočený. Jsme dělali pro pana Fatku a jeho rodinu, prosíme o štědrou koledu. Děkujeme za štědrou koledu, jsme vás dneska večer na posezení, zítra večer na zábavu, s pánem Bohem. Jak je to? To je domácí mol. Je to jamkový. Nemá chybu. Jo. Počkej, domácí mošt? No jo. Tohle je to normálně do čaje? Co? Tohle je to do čaje? Já mám pod mošt? Ne. Tady je domácí mošt, ale bomba. Kde jste, pánové? No, počkej. Jako? To. To fakt nemá chybu. To upustit, Robert. Jo! Oh, hey.
Thank you.